Bambulka je taková lehce podle mě šílená, trošičku crazy, miluje černý humor, ale je děsně nebojácná a je vlastně ochotná se rvát za ty ostatní dvě sestry a je strašně vtipná, mě hrozně bavila. Je fakt jako magor. Umím lítat! Pohodě, ještě mám 11 žeber! A když dabuju, tak dabuju někoho, kdo je rychlej, což i tato bambulka je vlastně hrozně nakoplá. Takže se s tím, a stejně jsem byla vždycky jako rychlejší, stejně to byl můj jako největší problém, byl jako zpomalit do, aspoň trochu jako do té její jako rychlosti. Máme jí zlomit obě nohy nebo jenom jednu? Omlouvám se, to mi nešlo. Obě! Cože, on mrknul? Ani nevím, že to umíme. Perfektní film.